Aeromek. Moderní certifikované výcvikové středisko pro piloty soukromých a ultralehkých letounů, nacházející se na letišti v Kunovicích nedaleko Leteckého muzea, nabízí teoretický i praktický výcvik pilotů všech kategorií, včetně pravidelné obnovy povinných přezkoušení, individuálních lekcí podle požadavků zákazníka a pronájmu letadel. Firma Aeromek jako jediná nabízí výcvik na certifikovaném trenažeru letounu Piper Meridian. Věrná kopie kokpitu tohoto nejdostupnějšího letounu střední vyšší třídy a certifikovaná počítačová simulace včetně 4 reálných letišť v Innsbrucku, Sionu, Praze Ruzini a Praze Vodochodech skýtá maximální možnosti pro kvalitní výcvik. Simulátor je možno využít také pro zážitkové létání a bezpečné odbourání strachu z létání. Firma nabízí také možnost realizace firemních akcí, včetně zajištění doprovodného programu. Aeromek, váš průvodce cestou do oblak. www.aeromek.cz